Zdravím lidi, vidíte na mém kanále, kde se nepřirozeně na seru na něčem, na čem ostatní lidi jenom mávli rukou. Tak dneska jsou tři hodiny ráno. Ve tři hodiny ráno já většinou netočím videa, ale z nějakého důvodu jsem musel zůstat takhle dlouho vzhůru a dostali se mi pod ruky nějaký český videa. Já se ve většině případů nekoukám na českou scénu, protože nechci být zlej. Nechci být zlej, protože já si uvědomuji, že já osobně nejsem nějak úžasný v točení videí a tak. Takže některý lidi by říkali, ty vole, co všech všechny kritizuješ, když to ani nedokážeš udělat líp. Jak už jsem mnohokrát zmiňoval, kritika neznamená, že musíte ty věci udělat líp, proto se těmhle těm věcem vyhejbám, abych se právě nemusel nasírat, nemusel potom lidem vysvětlovat, že kritika neznamená, že to umím udělat líp, jenom to znamená, že vidím, že je někde problém. Přesně z tohle toho důvodu mají lidi právo kritizovat například hrajeme s Alim. Neznamená to, že to dokážou dělat líp, ale mají právo to kritizovat. Dobrý, byl jsem teda donucený koukat se na část československé herní scény a bylo tam pár věcí, které mě nasralo. Samozřejmě nebyly to věci, jako že mě nasrala komunita, která dřív byla lepší a teďka je horší, bla, bla, bla. Ne, píčoviny, píčoviny. To, co mě nasralo, je zcela zřejmý takzvaný ripping off. To se nedá snad přeložit, prostě vykrádání obsahu od někud OK, uznávám, že věci nejsou originální. Každá věc je prostě inspirovaná nějakou jinou věcí a jak bylo v krásném dokumentu uvedeno, everything is a remix. To znamená, že všechno je remix. Každá věc, každá věc, kterou vy vytvoříte a myslíte si, že je originální, je vlastně inspirovaná všem ostatním, co vy naberete během života. Tenhle ten kanál je inspirovaný částečně tvorbou Outback Zeka protože on prostě byl v koupelně a nadával na věci, které ho srali uh, a já jsem náhodou udělal tohleto a potom jsem zpětně zjistil, že to bylo zásadně zásadě inspirovaný jeho videí. Tohle je prostě, jak jsem věci mnohdy vytvářej. Prostě berete tak nějak ze z různých z vašich zkušeností, z věcí, co jste viděli, obsah a potom ho prezentujete dál. V pohodě, tohle je podle mě absolutně OK. To, co ovšem já absolutně nestáším, je, když někdo vezme něco a vyloženě to jenom přeloží do češtiny jako celý to video udělá akorát v češtině. No do pr... dale. spoustu lidí umí anglicky. Spoustu lidí se dokáže přeložit nějaký sketch nebo nějakou hovadinu a potom to zahrát úplně stejně. Kurva, mě se strašně líbí spoustu různých scének a spoustu různých nápadů, o kterých jsem si absolutně jistý, že nikdo z vás neviděl že nikdo z vás neviděl a pokud bych je ukradl, tak to se nikdy nikdo nedozví. Ale víte co? To by byl absolutní humus. Takovýhle věci se prostě nedělají. Je to tvůrčí odpad, prostě se to nedělá. A tady na český scéně mnohdy prostě vidím, že někdo akorát vzal jednu věc, která napadla někoho jiného a natvrdo jí přeložil a udělal to akorát v češtině. A to video má úspěch a já s toho absolutně šílim, protože to vyžadovalo přesně nula kreativního úsilí kdyby aspoň ty lidi byli nějakým způsobem kreditovaný v popisu videa, jako tohleto video jsem přímo ukradl vod, bla bla bla. Ale ne, žádná zbínka ničeho, prostě nikdo se nic nedozví, protože to video má v zahraničí jenom pár milionů views, takže kdo by se to kurva mohl dozvědět, že jo? Hej, já neříkám, že se třeba nemůže stát, že někdo natočil nějaký vine, který už dřív existoval někde jinde. Mohlo se to úplně v pohodě stát, někoho napadl ten samej vtip. Například moje scénka z Elbrusu Medvěd, já jsem víceméně našel přesně tohleto v textu, teda z Tumblru. Takže evidentně to napadlo mě a toho člověka prostě jako scénka svým způsobem. Tam byla použitá pistole, ne nůž, ale prostě je to úplně ten samý nápad. Ale to je náhoda, kurva. To není to samý, jako když něco vezmu a na tvrdo přeložím. Je to věc, která mě sere, protože já věřím v autorský práva. A ne v takovým tím způsobem zapsaný autorský práva jako zákony nebo tak, ale prostě to, že autor má právo na ten obsah, který vytvořil. Na to, co dokázal vyprodukovat, co ho napadlo, co dostal ze své hlavy. No a ve chvíli, kdy jenom někdo něco vezme a přeloží to, tak tím nic nevytváří ve své podstatě. Jenom bere někoho jiného obsah a tvoří si na tom vlastní kariéru. Ovšem naštěstí z nějakého důvodu české publikum většinou si není vědomo, kolik existuje zahraničních kanálů. Znají jich možná 10, což je Smosh, tyho, možná Ray William Johnson, možná, já nevím, Tobaskus nebo něco, prostě pár těchto těch velkých a takže pokud chcete něco ukrást, tak stačí ukrást jakoukoliv věc z kanálu, který má, řekněme tak, 2 miliony odběratelů a nikdo na to nepřijde, protože tenhle ten kanál je evidentně super nenápadnej. Ale tohle to sere asi jenom mě. Třeba já jsem mě neuvěřitelný mindrák z toho, že když jsem poprvé udělal, proč máš berla, tam jsem ustřihl konec, tak jsem si myslel, že lidi si budou myslet, že je to jako ten ustřihnutý začátek u Ask videí, u Jack's Films. Což byl podle mě úplně zřejmý ten. Akorát já jsem to udělal omylem, chedlo se to na konci, nemá to vůbec nic společného s tím letím, ale prostě jsem se bál, že mě lidi budou obvinovat z toho, že je to ukradená tahle ta věc. A nestalo se to. Kurva, proč se to nestalo? Ačkoliv to není ukradený, tak mě skoro sere, že se nikdo nestěžoval, že je to ukradený. Protože to tak vypadalo. Polita je taková, že já nesnáším, když lidi kradou vtipy a nesnáším, když lidi akorát překládají videa ze za zahraničí a tváří se, jaký jsou ohromně originální. A sere mě to, ne tím způsobem, že bych chtěl ty lidi napráskat a říct, tenhle ten člověk tohle to přesně udělal, já vám teďka pošlu link na to video, ve kterým to udělal a pošlu vám link na to originální video, který totálně ukradl. Sere mě to tím způsobem, že chci, aby ty autoři viděli tohleto konkrétní video a uvědomili si, že tyhle ty věci se prostě dělat nemají. Prostě nekrást, nekrást, nepřekládat, do píči. no tak. To není tak těžký, kurva nekrást. Přemýšlejte, vytvářejte vlastní obsah, nechávejte se inspirovat obsahem někoho jiného, ale kurva, nekračte ty videa. Takže to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl teď asi skoro ve 4 hodiny říct. Samozřejmě v komentáře mi nechte v komentářích ty nejlepší, nejkrásnější, nejúžasnější budou na konci příštího videa. Opovažte se jenom ukrást komentáře z zahraničí a přeložit do češtiny. Hovada, to se nedělá. Jinak mě můžete samozřejmě sledovat na Facebooku a na Google+. Plus. Tady jsou moje další videa, koukněte na vědecký kladivo, který samozřejmě není ripov VSOS. existuje spoustu jiných vědeckých kanálů a není to ripov žádný z těch kanálů. Zatím se mějte a čau.